Čest jak pes, přátelé. Vím, že asi uvidíme kulový teďka, protože kurňa to šaní mě, protože je večer, ale dneska jako samozřejmě přidávám další díl do seriálu Jak se žije se starou šunkou, což je tahle moje šunka oblíbená, a A4. A já jsem do ní byl instaloval funglnovou baterku, protože ta stará naprosto odešla do věčných lovišť. Jdeme na den a na noc na vodu a přijdu a úplně vybitá baterka. Tahle nová Motobat. A takto, ještě navíc jsem zabouchával haubnu, proto tady mám tuhle promyšlenou izolaci ubrouskem. Tak tady na tom rohu jako haubny a blatníku se zajiskřilo. Jo. To mě zajímalo, co to je. Kámo říkal, že to bude asi probíjející pohon vyhřejvaných ostřikovačů. No a kámoš se zachránil touhle s tou motorkovou nabíječkou CTEK. Tak to uvidíme, co motorková nabíječka dokázala s autovou baterkou. Tak, my to jdeme vyzkoušet. Ty to rovnou odpojíš, že bych to jako to? OK, tak já to zkusím nadlábnout, tak to hnedka uvidíme za čerstva. Jestli to půjde nadlábnout. Jestli se odsaď dostanu z toho místa plného jídla a pití. Musím odjet, protože jsem se chvíli málem umřel na přežrání, tyjo. To je strašný. Je to odpojený? Tak já to jdu zguzit. Tak oživíme to. Perfektní. Díky tomu, že baterie funglnová, byla možné ji dobít takto rychle během několika desítek hodin žraní u Honzy v obýváku. Mějte se krásně, začím čest jak pes. Přinesu vám reportáž a rozhovor s importérem nabíječek a baterií. Tak to stojí za to. Tak zdarec. Já jedu. Ještě vlastně to jdu zavřít. Jo, samozřejmě nezapomeňte odebírat tento odporný kanál a taky miluji motorky a miluji lyže. A to je všechno. Tak, papčí to. Jo, ještě dopoledne jsme používali startovací kabely, tak mi upadly tady do toho větráku, ne? Tak naštěstí se neroztrhal ještě. Někdy jsem fakt vůl. Tak tady, jak to ještě nepřibouchnu. Tak. Ale už tu vějou vlci. Tak Honzo, díky za pomoc, dej mi pěťáka. A vy si mějte krásně. A dejte si pozor na kámoše, který vás vykrmujou. Třeba jsou jako z perníkový chaloupky a chtějí vás sežrat.